Takže já už můžu říct oficiálně, že ta hra mě nenávidí. Budu rád, když mě podpoříte v Support the Creator v item shopu vpravo dole. Zdravím tohle videa a tentokrát tady máme další challenge a bude to only drop challenge, takže můžu brát zbraně jenom z dropu a žádný jiný. Granáty nemůžu, granáty můžu jenom ty z dropu, jestli nějaký padnou. Zbraně jenom z dropu a prostě jinak, všechno jen z dropu, chápete? Tak jo, hele, víte, jak já to udělám? Oni dropy padají někde od nějak, já nevím od jaký části hry, ale já vyskočím z autobusu a hned hodím glider a pak se na mapě zobrazí drop a já k němu rovnou padnu. Tak, dobrý. A jsem ve vzduchu, dokud se neobjeví drop na mapě. Nepadá tady nikdo, nepadá nikdo se mnou ve vzduchu. Kamo, tak ať ale já se zaletím do zóny. Já nevím, jestli mám hejbat. Kamo, já potřebuji ten drop, ať se nějaký objeví. Bez tak se objeví třeba někde tady ten drop jako 1300 metrů ode mě. Kamo, teď já už budu skoro na zemi a tamhle se fajtí, takže musím letět pryč. Tamhle je týpek taky. Kamo, tak ale prosím, už se nějaký objev. Jo, mám. Dva. Jeden tady, letím pro něj, hnedka. On je ještě ve vzduchu, takže mi ještě někdo vzít nemůže. A i pro ten druhý zkusím pak sjet rychle. Jo, tam ho vidím. A ten druhý, ten je kde? Jo, tam ho vidím taky. Okay, tak já jdu pro tenhle první. A pak dojedu k tamtomu. Kam pojď, musím to dát na první pokus tady tu challenge. Ale se mě musí padnout nějaká reálná zbraň, kterou mě můžu killit. Jestli vypadne třeba granátome, tak to bude mega špatný. Tak materiály jste ještě natěžím, takže stěžím mi tady ten strom. Pojď, jo, už je tady. Kam, prosím, brokovnice by bylo nejlepší. Brokovnice. O, Scar, dobrý, nezlobím se, pohoda. Scar je mega dobrý. Mám i rift, takže když tak uteču. Ne. Já nemám matro, čus. Nemám materiály a já letím k dalšímu dropu, ten je kde? Ten je tady. Já nemůžu fightit, já nemám ani brokovnici. Ne! Kamo, ne! Já se musím zastavit tady a vyhýlovat se. Já se musím moje zastavit a vypít si ten Jack, jinak mi tady moje zabije někdo. Pojď, a z toho mi musí padnout brokovnice, nějaká. OK. On nemá shieldy. A takhle mě rushuje. Taky je magor. O! Pff, one tap. A nemusím vzít jeho loot. Ale proběhnout to takhle můžu. OK, takže mám nějaký medium a ten týpek byl nějaký retardovaný, protože nemít shieldy a takhle mě rushovat, to je blbost. Teď musím dotěžit nějaký materiály, protože mám jen 200 dřeva a to úplně není OK. Ne. Nice! O kámo! Pojď. Slurp. Tak jo, moje jediný heal, teď jsem do sebe hodil. Potřebuji další drop a vypadl. Tady někdo. Overwatch. Hej kámo, já jsem tady úplně pokládal trapy divně. Nemám povolit healy, hej ne, už jsem začal bez těch healů, tak to už tak dojedu. Nebudu si dávat ty healy od nich. Jen škoda, že ti to už zrušili to healování za kill, no. To mě fakt jako štve. Nejen kvůli těm challengem, ale prostě kvůli normálním hrám mi to štve. Já jdu na Polar, protože je v zóně a nechci umřít kvůli tomu, že bych byl pod ním, takže hezky tam budu, na Polar Peaku. Oh! Kámo!
Tady ta challenge mě už docela začíná bavit. Tak, to můžu pobrat. Campfire si dát můžu. Myslím, já ten bych měl mít volaný. Tady další, tady ta koule. Tak já jsem mrtvej. Kamo, já umřu. Ne, dobrý, já přežil. Kamo, já vážně naběh do trapy. Já bych umřel, kdybych se dal ten campfire, nebo já nevím, za kolik on to dávání. Hej, já normálně jdu vypít shieldy. Já nebudu riskovat, že tady fakt na to umřu. Povoluju mini shieldy kvůli té trapě. Hele. Ne, to asi nemůžu, když to je z dropu. Mám ho. Jo, tam on kempí v tom okýnku, ten týpek. A poslední tři lidi proti mě, na první pokus, kámo. Na první pokus to není špatná hra. Já tady prostě budu editovat, než oni začnou fightit. Třeba si mě jako někdo všimne. Já mám času dost a zóna, já jsem přesně také na zóně, jo. Launchpadem se přesunu, rychle. Musím rychle přímo, takhle tady je drop. Tady je někde, ne. Kde je ten drop? Tady někde drop, počkej, měl, tam někde by měl být. Co? Ten týpek má mega málo, koukni kolik má hápek, jo. 25. Mi stačil jeden hit ze Skaru. Bože. Takže zase stejnou taktiku, musím vyskočit a hned hodit glider. Teď budu lítat na gejzírech, protože fakt jako tady žádný drop se neobjeví nebo co. Pojď, jeden, aspoň jeden. Ještě jsem se ani jednou nedotkl země, tady vždycky vylítnu na gejzír. A pak na druhý gejzír. Kamo, tak jako ať už tam nějaký je ten drop. Hej, ale co s tím je? Teď on nepadá vůbec. 29 lidí, já jsem se ještě ani jednou nedotkl země nohama. Tady lítám z gejzíru na gejzír. Tak jo, super, já jsem se napojil do nějakého lobby, kde nepadají dropy nejspíš. Minulou hru už jsem ho dávno měl, to s tím si jsem jistý už. To jsem nemusel čekat na druhou tu zónu, až dojede tady ta první. Hej, kámo, co? Oni nepadají v té hře, nepadají dropy, prostě ani jeden se mi neobjevil. 24 lidí, ani jeden drop ještě nespad a už jede už bude skoro druhá zóna. Takže já už můžu říct oficiálně, že ta hra mě nenávidí. Protože aby za celou hru nespadl ani jeden drop, to se mi ještě nestalo snad žádnou hru. A mi se fakt stane, že zrovna dělám tu challenge. No fakt, že nespadl, kámo. Jako je možný, že se občas někdy stane, že ten drop nespadne. Ale že by spadl, že by nepadal zrovna, když já dělám tuhle challenge, to mi přijde jako velká blbost, jako velká náhoda. Minulou hru jsem tam viděl hned dva, tak jako, jak to, že tady nevím žádnej. Kámo, prosím, jeden drop aspoň. Za celou hru aspoň jeden. Protože to není možný, aby nespadl ani jeden. Drop zatím pořád žádný na mapě. 18 lidí už je jenom. Skoro třetí zóna by už byla a nespadl by ani jeden drop. To mi přijde hodně divný. Ne! Kámo, ukaž mi mapu. Za celou hru nebyl ani jeden drop ve hře, chápeš to? Za celou hru. Jak já mám dát tu challenge? Jak? Když prostě nebyl ani jeden. A nevadí. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr. Můžete to sdílet svým kámošům, aby viděli, že fakt za celou hru jsem neměl ani jeden drop ve hře. Protože dropy, jak minulou hru jsem měl vyznačený na mapě. A tady třetí zóna. A není tady drop. Tak není možný splnit tu challenge, takže
Můžete mi dát follow na Instagramu, který máte teď na obrazovce a dole popisku. Budu moc rád a u dalšího videa se. Čau.